Faltam-lhe sobre mais artes, artes. Nasce sobre a saúde de feita para estar em Sabi. Pani Věra Hauzovou, která je také autorkou většiny choreografií a světosobných pásek našeho souboru. Založila také Mezinárodní folklorní festival dětských souborů písní a tance v Luhačovicích, vyžinovala různé celonárodní folklorní přivítky a účastnila se i mezinárodních sympozí. Pro děti z malého zálesí připravila řadu zájezdů po Evropě, na Vánko třeba Maďarsko, Řecko, Litvu, Francii a jednou z nejvýznamnějších byla návštěva Vatikánu s audiencí papeže Jana Pavla II. Folkloru a dětem se věnovala veškerou svou energii, a to za podpory svého manžela Janíčka, který byl také významnou osobností našeho regionu. Byl to jediný trenér Emila Zátopka, v době komunismu byl zatčen, odveden do vězení a učen. Svůj trest si odpíkával v Jarky mořských lágrech. V roce 2010 pak získal bodu obdrželo od prezidenta republiky řád Tomáše Garrigua Masaryka II. třídy. V současnosti je těžištěm souborového repertoáru oblast Luhačovského zálesí, což jak už sám název napovídá, je to region jihovýchodní Moravy v okolí Luhačovic, což jsou největší a zároveň samozřejmě nejkrásnější vlastně na Moravě. A je typickou přechodovou oblastí při regionu Hornatého Valašska a Bohatého Slovácka a Hané. Výsledkem je tak specifická kultura, která odlišuje region Luhačovické zálesí od jiných etnografických oblastí. Souborem prošlo více než pět generací tanečníků, nosí se naše rozlučné přátelé životní partnery. Nezabýváme se však pouze tancem a písněmi, ale objevujeme i další krásy našeho regionu. Například zkoušíme staré lidové recepty a ty potom předvádíme veřejnosti, jsme takzvaní na různé jarmarky, zálezkou všichni jsme také představovali několikrát na Mezinárodním folklorním festivalu ve Strání. Provádíme také rekonstrukci krojů, a to nejen jako soubor, ale i jednotliví členové si pořizují své vlastní kroje a tvrdí pomoci radní paní doktorky Petrákové z Muzea Luhačovického zálesí. A udržujeme také tradiční sníky, jako jsou kvasopustní obchůzky, krojové velikonoční obchůzky, vynášení kmoření, krojové svatby a podobně. Náš soubor je rozdělen do několika skupin. Vám se dnes představí dvě, a to mládežnická skupina, což jsou děti na druhém stupni základní školy, a dospělá skupina. A zde už stojí jedna ze dvou našich cymbálových muzik, je to zálezská cymbálová muzika pod vedením Jardy Šurachně s primáškou Věrkou Kotesovou. A já je poprosím, aby začali na to dobrý dělat. Dámy a pánové, přijímí večer.
Zahrajta nie muzykanki. Bo...